Toho 28. října v roce 1918 nebyl obnovena jenom státnost po 300 letech, samostatnost a svrchovanost českého národa v té státní podobě. Ale došlo k unikátní skutečnosti. Byl v srdci Evropy založen demokratický stát, což na tu dobu bylo unikátní, protože bohužel ve většině ostatních zemích jsme mohli být sousedních svědky naopak vývoje velmi negativního. Dobře, a kam míříte tím, že teď máte strach o tu demokracii, pane předsedo? A například první ústavní soud na světě byl v československé ústavě a v naší zemi. Dobře, a pane předsedo, kam tím míříte, že teď máte o tu demokracii strach? No, tak teď mám strach zatím ne o demokracii. Teď mám strach o slušnost, etiku, o základní normy vztahů takové, aby se nedělo zrovna to, co se teď děje posledních asi 8 dní. Národ se rozděluje. Vy jste vydal prohlášení včera a v tom prohlášení píšete, pokud jde o pana Jiřího Bradyho, o kterém se tady už těch několik posledních dnů mluví. Ať již byly důvody a okolnosti jakékoliv, pan Jiří Brady by měl být v tento den oceněn vysokým státním vyznamenáním, i kdyby bylo třeba přidat na pódium Vladislavského sálu jednu židli navíc. Nemá ale, pane předsedo, na druhou stranu pan prezident právo si vyznamenat, koho chce? Samozřejmě, ale aniž bych chtěl teď, aby se vám začali rozvíjet celou tu kauzu, tak jedno je nepochybné. Pan Brady byl navržen. Byl navržen poslaneckou sněmovnou? O tom nikdo Navržen poslaneckou sněmovnou. Někdo mu telefonoval, že mezi těmi navrženými byl vybrán. Buď to byl někdo z hradu, nebo to byl nějaký fantom. A ten někdo mu to sdělil. Tento člověk, tuším, že 88 let, vážil tu cestu na základě tohoto telefonátu, vážil tu cestu sem do České republiky, protože stejně jako já zdůrazňuji, má úctu především k tomu státnímu svátku země, ze které pochází. Jak se díváte, pane předsedo, ale na to, že vlastně ta jména kontrasignu, jak už jsme zmiňovali, pan předseda vlády, tak nemohl pan předseda vlády udělat víc pro to, aby se pan Brady dostal na ten seznam? To já se obávám, že neznám přesně ty vnitřnosti a ty taje, jak se teda rok připravuje ten seznam, ale ta praxe je přinejmenším od Václava Havla přes Václava Klause do současnosti, jak to bylo, předtím neví nikdo, asi nějaké politbyro rozhodovalo, ale teďka je ta praxe taková, že se soustředují všechny návrhy na Pražském hradě a vlastně ten premiér čeká, až to dostane ke kontrasignačnímu podpisu. Nemyslím si, že to je optimální model, ale kromě toho případu, o kterém tady dnes je takový živý, neznám, aspoň ke mně nedolehla situace, kdyby došlo k nějakému konfliktu. Tak nevíme o tom, protože třeba neměli tak vlivného příbuzného, jako má pan Brady, jeho příbuzný je ministr a dokáže samozřejmě to téma zvednout. No, dostat do médií. Prostě ta praxe je opravdu taková, že tam, kde ústava požaduje pro rozhodnutí prezidenta spolupodpis předsedy vlády, ústava říká, nebo jim pověřeného jiného člena vlády, tam se opravdu čeká na rozhodnutí prezidenta. Řekněte mi, jakým prezidentem byste byl vy? Nešťastným, a proto se tomu bráním už těch 13 let od roku 2003, kdy jak můžete vědět, že byste byl nešťastným? No to vím velmi jednoznačně. Milá asi slečno, kdykoliv jsem v některé z těch ústavních funkcí nastoupil do funkce a vždycky s ní byla spojena ochranka, okamžitě jsem si přečetl ten příslušný právní předpis, kde říká, že rozsah ochranné služby se stanoví podle míry rizika, okamžitě jsem je zahnal. To bych asi jako prezident nemohl. To ne. Takže když půjdu do kina
se svým 8letým nebo 10letým vnoučkem, tak se mnou půjdou. Když půjdu do samoobsluhy, protože mě žena dá seznam, což dělá každý týden. Že chodíte na pobolec, nakoupil... oni byli s vámi, třeba by vám pomohli s taškama. No to by byla katastrofa, to je přesně to, co nechci. A tomu se skutečně bráním celou tu dobu, protože když pominu jiné věci, jakože to je opravdu funkce, která je více celebrativní a protokolární, než tedy věcná, tak já uznávám, že jsou okamžiky, zejména po volbách, kdy se sestavuje koalice, kdy ten prezident má náhle rozhodující slovo v té zemi. Ale výkon té funkce je mě velmi vzdálen, protože je spojen s věcmi, které člověku vlastně zlikvidují soukromý život.